Nyní už máme Excel upravený tak, abychom ho mohli zcela v klidu vytisknout. Pojďme se alež ukázat pár dalších věcí. Každá ze stránek, kterou bychom chtěli vytisknout, v našem případě je to tato a tato, tyhle ty dvě, tak má záhlaví a zápatí. Záhlaví se vám zobrazuje zde nahoře, když sem najedete, tak vidíte, že tady máte takové tři boxy, nebo tři buňky, a zápatí je naopak dole, opět tady máte tři buňky. Takže jakým způsobem se s tímhletím pracuje? To znamená, dejme tomu, že bychom chtěli například zde do zápatí dát číslo stránky. Kliknete dovnitř a zde se vám objeví nová možnost záhlaví a zápatí. No a vy jediné, co uděláte, je, že tady kliknete číslo stránky. Vidíte, že se vám do Excelu vloží určitý kód a když kliknete mimo, tak se vám zde automaticky začnou vkládat čísla 1, 2 a kdybyste tiskli i další stránku, tak ta by měla číslo 3 a tak dále. Proto se to vkládá kódem, protože ten kód znamená, že se automaticky doplní jednotlivá čísla. Co kdybychom chtěli například do záhlaví, třeba sem vpravo, vložit datum. Opět klikneme, dáme záhlaví a zápatí a můžeme dát třeba aktuální čas nebo aktuální datum. Já dám aktuální datum. Zase vidíte, vloží se kód, protože když to datum tam nyní vložíme, tak tam bude dnešní datum, zítra by tam bylo zítřejší datum, pozítří zase další datum a tak dále a tak dále. To má všechno se automaticky přizpůsobuje. Klikneme zase mimo a vložilo se 14.3.2020. Tohle datum například můžete chtít mít proto, abyste, až to vytisknete, dali jasně najevo těm pracovníkům, kterým tu tabulku nebo ten vytištěný Excel předáte, že je tabulka aktuální a že je z tohoto roku, aby si ji nespletli třeba s tabulkou, která vypadala stejně, ale byla z roku 2019 například. Takže tímhle způsobem si můžete do záhlaví a zápatí vkládat různé věci, počet stránek, aktuální datum, čas, cesta k souboru a podobně. Takže určitě doporučuji vyzkoušet.